Dostal jsem tip na něco, co měl prý vystřelí z trenek. Je to tady ten bonbon od Chili Lady, který má 9 milionů Scovillových jednotek. S porovnáním s nejpálnější papričkou která má asi 2,5 milionu. To je, myslím, Carolina Reaper, tak uvidíme, jestli to dám nebo nedám, no. Aby to nebylo jak všechno předtím, že jo. Tak já to jdu zkusit teda. Taková pěkná lepka to je. Koukneme ještě jednou. No, mlíko mám připravený, tak fajn, jak dlouho to vydržím ty huby mít, no. Ty vole. Kráva dává to. No, je to palivější než to bluda.